Zdravíčko dámy a pánové, vítám vás všechny zpět u mého let's play kariéry v F1 2019 za McLaren F1 tým. Sezóna F1 je v plném proudu. Odstartovali jsme první velkou cenu v Austrálii a dopadla, myslím, velice, velice dobře. Povedlo se nám hnedka v premiérovém závodě získat dva cenné bodíky pro tým. Týmový kolega bohužel skončil těsně za budovanými příčkami, ale celkově to byl, myslím, povedený závodní víkend. Nejlépe na tom však je Sebastian Vettel, co se týče jezdců a co se týče týmu Ferrari, protože jak vidíte, Leclerc si připsal 16 bodů za třetí místo a za nejrychlejší kolo v závodě. Mercedesu se dařilo polovičatě, Bottas solidní, Hamilton bohužel závod nedokončil. No a nás čeká přesun do Bahrajnu a noční závod. Takže jsem zvědav, jak si náš vůz bude, jak se mu bude dařit tam. Je tam dost dlouhá rovinka, která by nám mohla způsobovat problémy. Takže mám drobné obavy, ale uvidíme. Dáme do toho všechno a pojďme se vrhnout na závodní víkend číslo 2. No a dámy a pánové, předpověď počasí asi nebude tak důležitá na tento závod, protože tady se žádný déšť očekávat příliš nemůže. Máme tady ale potvrzeno, že se nám dokončila ten první upgrade spolehlivosti vozu. Mám pocit, že ty snad ani nemůžou selhat, nebo si nevybavuju, že by nám kdy selhal upgrade spolehlivosti, ale každopádně je hotov. Na dalších upgradech výkonnostních se pracuje, ale ty budou hotové, doufejme, až tedy do závodu v Číně, čili následující závod, čili zatím jsme tedy bez výkonnostních upgradeů, trvají trošičku déle. Jenom pro jistotu se podíváme, ale jak vidíte, bez problému, nějaké ty mraky tam jsou, ale pršet by tady nemělo v žádném případě. Tím pádem bychom měli rovnou okamžitě investovat do dalšího z upgradeů spolehlivosti, protože teď se nám tady odemkla celá řada, už máme přístup ke všem jednotlivým komponentům, takže můžeme se na to vrhnout. Nejhůře je na tom ICE a převodovka. Čili do obou bychom měli co nejdříve investovat, alespoň do toho prvního levelu, protože to jinak vypadá špatně. Takže pojďme začít tou převodovkou, která to schytává ze všeho nejvíce. A mohou s ní být také největší problémy, pokud vám během závodu začne nějakým způsobem selhávat. Takže 530 bodíků to není úplně špatné, myslel jsem si, že to bude více a také pouze jeden týden by to mělo být. A tady to máme potvrzeno, má slova před pár minut, že skutečně šance na selhání je 0%, takže bez problému to bude do Číny připraveno. No a zbývá nám 88 bodíků, za to si nepořídíme nic, takže teďka je potřeba pořádně našetřit. No a jak můžete také vidět, vývoj ostatních týmů, všichni jsou na tom stejně, takže ty upgrady se u ostatních týmů na nich teprve pracuje, nebo se soustředí na spolehlivost, takže do Bahrajnu to bude výkonnostně plus minus stejné jako v prvním závodě. Tady můžete také vidět, že ten ICE už je po jednom jediném závodě poškozen na 22%, což je dost masakr. Potom tady máme 8% kinetický generátor, ten tepelný motor generátor 11%, 7%, 10% turbo, 7% ta elektronika. No, celkově je to docela dost a převodovka závodní je na 15% po jednom závodě, to je hodně špatné. Tréninky nedopadly úplně nejlépe, nepodařilo se získat tolik bodíků, kolik bych si představoval. Ten balanc vozu také úplně není ideální, necítil jsem se moc dobře časově. Budem na to muset zapracovat do kvalifikace, vypadá to na náročný závodní víkend pro nás. Bahrain qualifying is nearly upon us and the drivers look as if they're all geared up to go. I expect we'll be getting underway very shortly. Tak dámy a pánové, jsme připraveni ve voze odstartovat kvalifikaci. Pokud bychom brali časy z tréninku, tak ani já, ani Lando bychom se nedostali z Q1, takže tohle bude zase bitva o to dostat se do Q2, ale dáme do toho oba určitě všechno. Držte palce. Tak uvidíme, co pokus číslo 1. Poslední zatáčka a najíždíme na cílovou rovinku, budeme tady mít DRS ještě k dispozici. No a výsledný čas 1.32.722, sedmé místo, ale většina jezdců ještě nejela, takže si myslím, že tohle je zatím špatné.
nedaří se a nedaří. Tady to určitě nebude zlepšení. 18. místo zatím. Ne, ne, Bahrajnu to prostě nepůjde. Q1 je za námi. Lewis Hamilton a Valtteri Bottas, oba Mercedesy na prvních dvou místech. Haas opět vysoko v Q1, ale to je tradice, na to se vůbec nemusíme dívat. Nás zajímá ta spodní část a bohužel, jak vidíte, 18. příčka pro mě. Lando 13. postoupil do Q2, já bohužel ne. Absolutně se tady s tím vozem nedokážu nějak domluvit na trati v Bahrajnu, je to úplně hruza. A asi se cítím podobně, jako se cítil v reálné sezóně 2019 Magnussen v Kanadě, kde byl totálně frustrovaný, a tak toto zatím vypadá u mě. No, tohle bude velice, velice náročný závod a budeme si s tím muset nějakým způsobem poradit. Každopádně jedno je jisté, dámy a pánové. Využijeme tohoto negativního kvalifikačního počinu k něčemu pozitivnímu. Hnedka v druhém závodě si odemknu s pomocí penalizace novou sadu všech součástek motoru, protože startovat 18. nebo 20. to už je úplně, ale úplně jedno, a předejdeme tím nějaké penalizaci a budeme mít celou novou sadu součástek pro zbytek sezóny, takže tady myslím jednoznačná volba a nic jiného v tuto chvíli nepřipadá v úvahu. Každopádně držme alespoň pan palce Landovi, ať se někam co nejvýše prokouše v Q2. A jak vidíte, má zde lepší tempo než já, takže uvidíme. There's something in the Bahrain air tonight, and I'm not just talking about the sand. Our brightest minds have thrust their brightest ideas into the spotlight of the Sakhir circuit this evening as we look ahead once more to a Grand Prix that has thrilled us so consistently in the past. Formula One returns to the desert today on this exceptional 3.36 mile circuit. 15 corners provide plenty of overtaking opportunities. It could be a strategic race, this one, with Sakhir notorious for eating up the rear tyres. Watch out for drivers managing their rubber at some point during the Grand Prix. Bahrain has showed us many times in the past, though, Anthony Davidson, that a good strategy will only take you so far. Beyond that, you need good racecraft and you need good consistency. And a little bit of luck too, I'd say. This is one of those circuits where the safety car always seems to come out just at the right time to condense the field together and mix up the cars on different strategies. It's hard on brakes, it's tough on fuel, and the main overtaking opportunity is down into turn one, where it's easy to outbrake your opponent and potentially have a bit of argy-bargy as well. Dámy a pánové, pojďme se podívat na postavení na startovním roštu. První řada Bottas Vettel. Skvělá práce od finského jezdce Mercedesu. Verstappen, Leclerc, řada druhá, a za nimi Hamilton až pátý. Šestý Hülkenberg, desítku uzavírá Kevin Magnussen. Butler, můj rival, na 11. místě. Lando nakonec velice pěkné 14. místo. No a pro mě to bude bohužel 18. příčka, bohužel jsem zapomněl aktivovat ty nové sady motoru, abych dostal penalizaci, abych si je odemkl, a už se nedá nijak vrátit zpět. Čili dneska se kazí úplně vše, co se dá, a pokud takhle bude pokračovat i závod, tak to abychom do něj ani nevyjížděli a někde to tady zaparkovali a šli někde na kávu nebo na pivo, protože tohle je zatím katastrofický závodní víkend. No a uvidíme, co s tím budeme moci udělat. Je tady navrhovaná jednozastávková a jednozastávková strategie. Buď začít na softech a přezout potom dříve na tu tvrdou sadu, a nebo začít na měk na té střední a přezout na tvrdou později. Toť otázka. Tady dvouzastávková by asi nebyla úplně ideální. Co se týče životnosti pneu, myslím si, že u obou to bude takové relativně natěsno. Tady bychom mohli trošku vytěžit z té měkčí sady v tom prvním stintu, ale 19 kol na té tvrdé sadě, to bude asi masakr. No tohle budu muset ještě promyslet. Jak vidíte, máme nazutou tu druhou strategii, začít na té žluté sadě. My asi budeme muset trošičku riskovat, a hlavně já si myslím, že vzhledem k tomu,
jak, kde startujeme, bychom mohli protočit tu strategii a začít na té tvrdé sadě. A potom podle toho, jak dlouho na ní vydržíme, se rozhodnout, jestli zvolíme měkkou sadu nebo střední sadu na ten poslední stint a tam bychom mohli potom vydělávat. Že tady to bude asi takové, že bychom ztráceli čas zbytečně a měkká sada by tady příliš nepomohla, když tady bude milion jezdců kolem nás a nebudeme zajíždět takové dobré časy. Takže teoreticky bych to mohl zkusit prohodit. Tak dámy a pánové, zkusíme to takto, začneme na bílé sadě a potom uvidíme, co se bude dít. Držte palce a vzhůru do závodu. Čtyři světla, pět světel. A je odstartováno. Velká cena Bahrajnu právě odstartovala. Robert Kubica se tady jde po pravé straně. Norris už je vepředu. Kubica získal hromadu pozic, ten to tam pustil kamikaze stylem do té první zatáčky. Pro mě pozice poslední. Pokusím se na brzdy do téhle zatáčky podívat kupředu. Kubica style. Tohle bylo dost těsné, došlo tam nějakému kontaktu, je tam Alex Albon. Oba Williamsi hodně poskočili kupředu o celou řadu míst. Další kontakt s Albonem, tady jsme bok po boku, tady zkusím ještě přes Russella po vnitřku, vidíme, kdo bude mít lepší odpich, mě to tam uklouzlo, dostal jsem se do smyku, takže to nepomůže. Málem jsem si upálil křídlo o Russella, málem jsme se tam srazili. A už se netěším na cílovou rovinku, že tam bude náš vůz brutálně trpět. Tady jsem hodně na vnějšku, tady se nevlezeme oba. Ale jsem nakonec před ním. Pojďme si dát bohatosti spaliva, ať nám aspoň něco pomůže na té rovince a podívejte se, Russell okamžitě útočí, tady náš McLaren nedokáže se bránit. Udržel jsem pozici ještě na vnějšku, takže ten odpěch by snad mohl být lepší z té zatáčky. Ale tady jsem naprosto bezbraný. Podívejte se na tu rychlost. Tohle je něco, čeho jsem si v 2019 všiml velice rychle. A v Bahrajnu mi to připadá největší. Tenhle efekt, kdy mi to připadá, že prostě ostatní jezdci mají tak brutální slipstream kolem vás, že prostě absolutně s nimi nemůžete jakýmkoliv způsobem bojovat a jedno, co máte za vůz. A zvlášť, když máte takový McLaren jako my, který má snad nejhorší motor v celém startovním poli. Pokusím se ale v těch technických pasážích Russella dostat. Tady ale není kudy, pokud se nechcete rozflákat. Zatím se to nevyvíjí podle představ, ale zase na druhou stranu máme zase úplně jinou strategii než ostatní, abychom se pokusili alespoň strategicky uspět. A mají měkčí pneumatiky než já, takže se dalo očekávat, že budou mít lepší, rychlejší tempo. Ale jak vidíte, začínají nám ujíždět dost výrazně a pokud s tím něco neudělám, tak to bude průser, protože za malý moment bude povoleno využívání systému DRS. Tady v téhle technické pasáži mám výrazný naskok. Vůči těm Williamsům to tam projíždí mnohem lépe, tam s tím mají problémy. Ten vůz jim tam prostě nesedí vůbec. Ale nepodařilo se to. Tady jsem zezadu dostal ránu od Giovinacciho. A ten teď půjde kupředu. Já už budu muset navíc vypnout podpůrné systémy, které mám na svém voze. Takže baterie i palivo jde dolů, DRS-ko povoleno, no a nacházím se na posledním místě. Tak to je pořádný sešup po velké ceně Austrálie, ale je to stále start závodu, stát se může ještě všechno, ale tohle vypadá velice, velice špatně. Tady je zpětný pohled na start Daniela Ricciarda a jeho Renault. Před ním jeho týmový kolega a soustřeďte se na tyto dva jezdce Renaultu. Ricardo se tady zařazuje za něj a snaží se na poslední chvíli uhnout ze stopy a zabrzdit
co nejpozději zaútočit na vnitřek, ale upálil se tam křídlo svého týmového kolegu a má tak hnedka od startu poškození na svém voze. A tady ještě start v podání George Russella s číslem 63. Drží se tady po levé straně, pokusí se tam najít skulinku vlevo, ale napálil tam do Alfy Giovinazziho před ním. A také jste tam mohli vidět nějaký úlomek, který odletěl z jeho vozu, z jeho předního přítlačného křídla. To bude těsné. Tady nesmíte se vůbec dotknout toho obrubníku, jenomže já jsem tam neměl kudy jinudy. Tady budeme bok po boku s Giovinazzim. Ale bohužel tady se zase dostáváme do té fáze, kde to auto prostě stojí a nejede. Tady Giovinazzi probrzdil. Naštěstí budu mít taky DRS, takže mi neujedou úplně nějak extrémně, alespoň v to doufám. Musím dát alespoň trošku výše baterie. Giovinazzi se dostává před Russella, který DRS neměl, takže se mu trošičku přibližuji. Paráda. Kdo by to byl řekl, že budu mít takovou radost z předposledního místa? A jak vidíte, Lando na tom není o moc lépe, je tady kousíček před námi v té skupince a bojuje tam a myslím, že klesá také postupně dolů. Tohle je pořádná sprcha a probuzení po té optimisticky vylížející první velké ceně. Nesmíme ale klesat na mysli, nesmíme to vzdát, musíme bojovat, stát se může všechno, můžou odstoupit někteří jezdci, může nám víc strategie. Mnohokrát se stalo, že ten závod se třeba nevyvíjel moc dobře a nakonec to bylo velice dobré, takže bojujeme dále, soustřeďme se. Ano, to snad půjde, Kubica si tam drží stále 17. příčku, před ním je Toro Rosso, Alexe Albona. Klíčové tady bude držet se prostě za někým v DRS dosahu a dobře pracovat s baterií, což je tady na tohle trati velice náročné a Norris tam bojuje a není sám, Daniel Ricciardo tam měl také problémy s Alexem Albonem, já budu mít dispozici DRSko, pojďme použít také overtake režim, ale jak vidíte, ani tohle nepomůže a Giovinazzi tady mizí kupředu, Albon tam útočí a tohle tam bude brutální bitva do té první zatáčky. Pojďme toho využít. Těch vzájemných soubojů. Já jsem to zkusil trošku projet jinak tu zatáčku, že bych tady měl lepší odpěch a dostal se před Kubicu ještě před tady tou vlásenkou, ale nepodařilo se. Tak co teď? Ne, ani tady to na útok nebude. Vypadá to, že Lando se ale od nás odpoutal. Nevím, na jakých je pneumatikách, to jsem si nestihl všimnout. Někteří tady přede mnou mají červené dokonce, takže to je výrazný rozdíl. Alespoň jsme ujeli Russellovi, prozatím. Každopádně tyhle pneumatiky musí vydržet co nejdéle, to bude možné. A jdeme na Kubicu. Mám někdy pneumatiky, ale nepovedlo se mu vyvést tak dobře z té zatáčky, nicméně tady zase nabere rychlost. A bitva mezi Albonem a Ricciardem pokračuje. A Ricciardo tam probrzdil a Giovinazzi se tomu musel vyhnout a bohužel já jsem také to schytal. Tohle je velká škoda, stačilo tam půl sekundy a měl bych to tam nejlépe ze všech nájezd do té zatáčky a tady na rovince bych je mohl předjet, bohužel se tak nestalo a nedokázal jsem využít toho vzájemného souboje. Zatím stále máme DRSko, nevím jak je na tom Kubica za mnou a Albon a Ricciardo, podívejte se jak si to dávají.
non-stop téměř v každé zatáčce a teď tam došlo snad i k nějakému kontaktu. Pojďme si podřadit a vyjet jinak z té zatáčky než Giovinazzi. Protože Russell se dotahuje na nás zase zpět. Čím více spolu budeme bojovat, tím jednodušší pro něj to bude. Pojďme na to. Pojďme se zvýšit využití baterie, alespoň pro tuhle mini rovinku. Giovinazzi se tady najíždí do defenzivní stopy. A tady se to povedlo, ta Alfa má velké problémy s přítlakem v těchto technických pasážích, což jsme viděli i v prvním závodě. Tady mám teďka slipstream od Ricciarda, pokusím se dostat před něj. Albon už se mu odpoutal, ale tady to bude těsné. Trošku jsem kompromitoval nájezd na tu rovinku, protože stejně tam budu pomalý. Pojďme si dát overtake režim. Alespoň s Ricciardem můžu bojovat, protože ten má stejný motor jako my, takže tam pokud máme DRS a využijeme dobře baterii a palivo, tak se s pomocí slipstreamu dá s tím něco udělat a propracovali jsme se na 16. místo. Alex Albon už podjel, my už teďka pojďme zase stlumit tu baterii. 7 kol za námi, no a zatím bojujeme tady dole. Ale to se dalo očekávat. Máme úplně odlišnou strategii od ostatních a mohla by přinést nakonec ovoce. Tady jsem to skoro prodriftoval, ale blížím se Albonovi. Trošku jsem se dostal do rytmu, do tempa oproti těm prvním kolům, kdy to vypadalo mnohem hůře. Pojďme dát overtake režim, aktivovat DRS-ko. Albon teďka nebude mít příliš mnoho možností, jak se bránit. Zkusím zleva, pravou stranu si pohlídal a uvidíme, jak to bude vypadat na brzdy. Mám měkčí sadu pneumatik o hodně. Má tu nejměkčí sadu. Ty vole, teďka tady mě výrazně zbrzdil. Ještě máme šanci zde na brzdy, ale tady to nevyjde. Tak co nyní? Druhá šance a Albon nám tu šanci nedá, protože míří do boxu zbavit se svých světých červených pneumatik a tak máme před sebou mého týmového kolegu, který je také na té červené sadě nejměkčí. Ale zatím zůstává na trati, myslím, že mnoho jezdců v boxech ještě nebylo, takže Albon se pokouší o undercut, nicméně nás čeká ještě pořádně dlouhý stint na téhle bílé tvrdé sadě. Tak to je špatná zpráva, kterou jsme dostali. Na nejtvrdší sadě 38% po 9 kolech a už nám hlásí, že budeme ztrácet grip. Tak tohle nemáme šanci zvládnout na jednu jedinou zastávku v boxech. Ještě víc než dvojnásobek vydržet na trati, když teď už jsme na 40% poškození a už teď nám hlásí, že budeme ztrácet grip. Tady budeme to muset promyslet a kompletně překopat tu strategii a tady jednozastávková nepřipadá v úvahu nakonec. Týmový kolega v boxech, nedostávám se přes něj. Jeho nejměkčí pneumatiky mu vydržely plus minus tolik, co mě, v podstatě ty moje nejtvrdší pneumatiky, což je naprosto šílené, absolutní šílenství. Protože ideálně teď bych měl asi také zajet do boxu, ale mě prostě nezbývá nic jiného, než prostě zatnout zuby a snažit se zůstat na téhle sadě, co nejdéle to bude možné. I kdybych měl plavat po té trati. Jak vidíte, všichni pojedou na jednu zastávku v boxech, nebo drtivá většina. Všude všichni kolem nás přesouvají na tu bílou sadu z té buď červené nebo žluté. Takže už do boxu nepojedou a pojedou až do cíle. Já jsem tady momentálně 14. Uvidíme, kolik lidí nakonec zvolí tu jednozastávkovou, kolik jednozastávkovou.
Teďka se mi i přes ty opotřebené pneumatiky, jak vidíte, daří zajíždět zelené sektory a ten prostřední mil velice dobrý. Trošku jsem stáhl Butlera, ale bohužel jsem tady postranil tu poslední zatáčku. Tradičně, jak je mým zvykem, vždycky vše zakřiknu. Další jezdci v boxech. My jsme ve 14. kole, ještě musím zůstat. Upravil jsem strategii, nastavil jsem si, aby mi přichystali pro pitstop žluté pneumatiky. Pokusím se tady nějakým způsobem zvládnout tu jednozastávkovou strategii, ale samozřejmě s červenou absolutně by to nešlo. Tentokrát v boxech Kevin Magnussen a Nico Hülkenberg, přes které se dostanu a jsem už na 9. místě. Jak vidíte, všichni, skutečně téměř všichni, kteří zajeli do boxu, mají nasazenou tu bílou sadu, takže teďka nebudou mít takové tempo, jako já poté, co já zajedu do boxu a přezuju na čerstvou měkčí sadu. Bohužel ten rozdíl nebude tak velký, jak jsem si plánoval, protože nebudu moci využít té červené sady, ale i tak by to nemuselo být úplně nejhorší. Už teď jsme devátí, ale nestahuju Butlera, stále se to drží plus minus stejně. Zatímco Max Verstappen zajel nejrychlejší kolo závodu, já pokračuju stále na té bílé sadě, jsme v 16. kole a myslím si, že v tomto nebo v příštím kole už do boxu budu muset zajet, jsem u 65% poškození zadních pneumatik a tady už nám začíná hrozit defekt. Stále držím 9. příčku, ale to samozřejmě půjde dolů, jakmile zajedu do boxu. Pojďme na to, dámy a pánové, ty časy už začínají být dost bídné. A nechci riskovat navíc defekt, takže zajedeme do boxu. A uvidíme, doufáme, že to zvládneme do zbytku závodu na té žluté sadě, já doufám a věřím, že ano. A teď se budeme propadat, teď se samozřejmě budeme propadat a teď potřebujeme, aby ta zastávka byla co nejrychlejší. Každá sekunda může pomoci, takže kluci, Pojďme. 2,4, to není nejlepší, není to nejhorší. 12. místo, tedy tady prosviští Kimi. Grosjean za ním. A tady je můj týmový kolega, před kterým to také asi nestihnu. Tohle bude velice těsné. Tady okamžitě poškození. Tradičně tady z Bahrajnu, jak vyjedete, vás to vypustí, takže prostě musíte probrzdit, abyste vůbec se vešli do té zatáčky. A Norris teďka bude útočit. Má tvrdší sadu opotřebenou. Já bych měl mít lepší tempo, jenomže on bude mít slipstream. Já nebudu mít vůbec nic. Ale uvidíme, jaké budou ty časy, jaké bude to tempo mé. A pokusíme se dostat co nejvíce kupředu a využít toho, že ta sada je měkčí než u většiny jezdců kolem nás. Ale pokud tady budu muset bojovat s Norrisem a zbytečně ztrácet čas, tak to nám a naší strategii vůbec nepomůže. Trošku jsme pošetřili baterii, alespoň palivo už nevypadá nejlépe. Lewis Hamilton přebírá nejrychlejší kolo závodu a my musíme sledovat rozestup za Grosjeanem, jestli se zvětšuje nebo zmenšuje. Teď je to 2,6. Pokud se bude zvětšovat, tak naše naděje asi odplavou. Samozřejmě nějaké jedno, dvě kola potrvé, než ty pneu trošku zahřejeme. Dostaneme do té správné provozní teploty a máme tady žluté vlajky. A máme virtuální safety car, Pojďme pošetřit, co se dá. Vidíme, co se kde stalo. Tam je nějaký Haas nebo Renault. Pozor. Musíme rychle se dostat do zelených hodnot. A teď zase upalovat kupředu. Abych nestratil příliš mnoho času, že ten virtuální safety car někdy může být velice krátký. A teď už jsem to zase dohnal a teď jsem zase to se... A konec virtuální safety caru. Ty vole. To je strašně těžké, ten virtuální safety car, ten úplně nesnáším.
Pro mě by bylo ideální, kdybychom měli normální safety car, to by byla paráda k naší strategii. Nechce se někdo rozsekat ještě, co kluci? Neměl bych vám to za zle vůbec, třeba bych vám koupil nějakou bomboněru nebo flašku. Vypadá to, že... Landovi bych mohl poodjíždět. Redikák vzhledem k tomu virtuálnímu safety caru, který mi nevyšel úplně ideálně, tak ten rozestup k Grosjeanovi asi nebude úplně nejlepší, ale je menší. Je menší. Ano, ušetřili jsme aspoň trošičku, pojďme si dát hot lap alespoň. No a cíl je jednoznačný, dostat se pod jednu sekundu za Grosjeana. Jsme na 13. místě. To je mnohem výše, než jsem očekával, že budeme, a ještě se tady přibližujeme jezdcům před námi. Tak by to nakonec nemuselo být tak špatné. Ale otázka je, jak dlouho nám vydrží tyhle pneumatiky. Pokud budou odcházet tak rychle jako ty tvrdé, což by měly rychleji, tak... To bude ještě velký problém v závěru závodu. Ale závěr závodu ještě daleko, teď se pojďme soustředit na Roména Grosjeana. Stahuju ho pěkně. Stejně tak i Alfu před námi, což by měl být Kimi. Probrzdil jsem, posral jsem tady tuhle zatáčku. Ve snaze tam najet co nejpozději. Tady ta šílená zatáčka, kterou snad nenajdete nikde jinde, než tady v Bahrajnu. Unikátní a velice náročná zatáčka. Máme DRS-ko. Aspoň trochu bychom se měli přiblížit. Vyzeme ten další nejrychlejší kolo. No a já už jsem nalepený na Grosjeana. Opět Leclerc si bere nejrychlejší kolo zpět. V letošním roce se bojuje o bodík navíc, pokud zvládnete zajet nejrychlejší kolo. Pojďme. Ještě si ponechám medium a počkám si až na tu hlavní rovinku. Jdeme se tady lépe najet. Dobře se odpíchnout. Pojďme na to. Overtake režim, DRS-ko. A zaútočit zprava, což je vždycky nejvýhodnější. Povedlo se mi zaradit před něj. A jsem 12. Před námi Kimi. A stále ještě může být před námi někdo, kdo pojede znovu do boxu na druhou zastávku, takže bychom se mohli teoreticky povyhoupnout ještě výše, ale tohle jsou spekulace, to netuším. Jak to vypadá? 9 kol nám zbývá do cíle a přibližujeme se pomaličku bodíkům. Tohle kdyby mi někdo řekl před závodem, tak budu nevěřícně kroutit hlavou. A sešetříme v té technické pasáži tu baterii. Ten management ERSK je v tomhle ročníku naprosto šílený. Naprosto šílený, mnohem důležitější, pokud ho budete správně nebo naopak nesprávně využívat. Pojďme za Kimim. A podívejte se na to, Hamilton, Leclerc, stále se tam perou to nejrychlejší kolo. Tady ta Alfa bude mít problémy v téhle pasáži, já jsem tam lehce nalá ten obrubník, tohle je smrtelný obrubník. Tady můžu být rád, že jsem to ještě dokázal skorigovat ten smyk, který už se tam chystal. A tohle by mohla být sekunda. Kimi také na té tvrdé sadě, Grosjeanovi už jsem poodjel. Je to tady, DRS-ko máme. Tady ještě nebudu ždímat tu baterii příliš, protože tady by ho stejně nestihl. Pomůžeme si pouze DRS-kem. A dojíždíme tam nějaké Toro Rosso, něco modrého tam je před námi. Těžko říct, jestli to je vůz, který teďka byl podruhé v boxech a klesl. A s dalším DRS-kem jsme se přiblížili k Kimimu. Tady teďka pojďme pošetřit co nejvíce té baterie, co to půjde. A už jsem na něm nalepený. Raději se nechci dívat, jak jsou na tom pneumatiky.
Pojďme na to. Pojďme na to alespoň medium tady na tuhle rovinku. Tady si vždycky podřazuju až na trojku. Když čtyřka by byla asi ideální, ale mám problémy to tam na čtyřku projíždět a tady teďka se mi povedla lépe ta pasáž. Pojďme si najet co nejlépe. A ten výjezd nebyl dobrý. Ale útok už je na spadnutí, dámy a pánové, útok už je na spadnutí. Tady je drobný náznak smyku. To projetí nebylo dobré. Zkusíme si pomoct overtake režimem, ale tady to na útok nebude. Overtake režim už vypínám, Kimi se staví doprava do defenzivní stopy a tady velice dobře. Velice zkušeně si to pohlídal. Nabíhá na malé DRS číslo 2. A budu teď velice blízko za Kimim. Pojďme vrátit zpět baterii výše. Teď už ji ale musím vypnout, ale mezi tím musím se soustředit na to, co dělám tady a pojďme do... Tak to je pěkná bitva s Kimim, ten je teďka vedle mě, tady se nevlezeme, tady... Chtěl jsem říct, kdo bude mít rozum, tak ustoupí. A chtěl jsem ustoupit, ale nakonec jsem to tam podržel. Zcvákl jsem zuby. A povedlo se mi tam vměstnat. A jsem na příčce 11. Přede mnou je můj bývalý týmový parťák. Lukas Weber. Vidíme, kolik na něj ztrácím. A Kim jede opět kupředu. Tady to doufám. Tam Kimi do mě napálil. Tady budu mít lepší pravou stranu, ale musím se vyhnout tomu obrubníku a udržet to s těma měkčíma pneumatikama na tom vnitřku. A bitva s Kimim pokračuje. To je paráda. Mám naštěstí nějakou tu baterii navíc, ale Kimi tady upaluje kupředu. Jeho rychlejší motor Ferrari tady bude důležitý. A pojďme si dát overtake režim pro defenzívu. A věřím, že bych to měl zvládnout. A zase šetřit. 23. kolo. A teďka musím sledovat rozestup mezi mnou a Webrem, protože tohle je bodovaná příčka, na které momentálně tenhle německý pilot je. Ale... Nejsem si jistý, jestli se mu přibližuju nebo ne. Teďka, když nebudeme spolu bojovat, doufejme a odpoutám se od Kimiho, tak by ho mohl stahovat, ale nevím, jestli bude dostatek času. 5 sekund je to, 5 sekund ztráty na Webra. Takže to pojďme sledovat. Čtyři celé tři na další mezičase. Vypadá to stále jako velká propast, ale zmenšuje se. Tady mi to pěkně škoblo s tím vozem při tom brždění pozdím, ale škoblo mi to s ním tak parádně, že jsem tu zatáčku projel myslím dobře a neztratil jsem nějaký čas. Ujeli jsme Kimimu a je to 3,9. Dámy a pánové, blížíme se k Lukasi Weberovi. Otázka, jak dlouho mi vydrží tohle tempo a jak rychle nastoupí degradace pneumatik a potom problémy s tím spojené. 5 kol, 6 kol od cíle. Zde nádherná probíhající bitva mezi Pierrem Gaslym a Sergiem Perezem. Red Bull versus Racing Point. Krásný dlouhotrvající souboj. Perez se tady pouští kupředu. Je teďka na té lepší vnitřní straně. Gasly má šanci tady s ním prokřížit, ale nakonec to zkusí tady vnějškem. Tady to je velice těsná vlásenka, kde se většinou dva vozy neudrží, ale tady jsou stále krásně bok po boku oba vozy. Nádherný souboj. Gasly tady na té levé straně a je před Perezem. Nicméně tady se blíží zase rovinka, kde může Perez zaútočit a využít DRS-ka. A už se řídí kupředu a bude útočit na vnitřek této zatáčky. Gasly udržel přilnavost a
pohlídal si svou pozici. Perez ovšem stále v těsném závěsu a znovu využívá slipstreamu a žene se kupředu. Gasly tam drží tu defenzivní stopu, ale přesto se tam Perez dostal. Ale neudržel to a opět po vnějšku Gasly hlídá. Nicméně znovu tady bude mít Perez výhodu a dlouhotrvající bitva pokračuje i do dalšího kola. Perez je teďka v čele. Nádherný souboj, na který určitě stálo za to zpětně mrknout. A uvidíme, jestli se Gasly mu podaří ještě tento útok vrátit zpět. Vypadá to, že Perez už je dostatečně vepředu a pozici si pohlídá. Ano. Jak jste mohli slyšet, dotahujeme Webra před námi, ale musím dávat pozor na ty pneumatiky. Už nás upozorňují i z boxu. 2,5. 2,5, 2,5 sekundy. Respektive sekunda a půl, protože pokud se dostaneme pod sekundu, budeme mít DRSko. No ale čas nám tiká, čas nám mizí. Tak kdo z koho? Molda nebo Lukas Weber, dva bývalí parťáci z Formule 2, se to rozdají o poslední bodík. Ano, brzy. Mám dávat pozor, že brzy už začnu pociťovat efekty poškození pneumatik a začneme ztrácet přilnavost. Už tam je nějaké viditelné opotřebení, nám hlásili, ale zatím by to ještě mělo být jakž takž OK. Tady jsem to neprojel moc dobře, ale přesto trošičku se myslím zase stáhl. Důležité je, že jsme také ujeli těm jezdcům za námi, takže nebudu se muset nějak trápit s tím, co se děje za mnou. A bránit se, ale budu moci útočit, pojďme na to alespoň high. Ještě jeden jezdec by mohl třeba odstoupit, nezlobil bych se, nechcete někdo připojit se? Odstoupivšímu Haasu. Jedna celá čtyři, dámy a pánové, potřebujeme ještě 0,4, pojďme si dát bohatostně z paliva. Teďka je klíčové dostat se po tu sekundu, takže výždí máme, co to dá. Protože ty pneumatiky se budou zhoršovat velice rychle už teďka. Ale pokud bych byl těsně za ním, tak už by to nebyl až tak drastický problém. Ale důležitého je dohnat. 1,2. No tak pojď Lukasi. Chlapec bude určitě nervózní. Vidí moc dobře, že se přibližuju každým kolem. Byli jsme parťáci, ale teď už jsme soupeři. A tady se hraje o body, nebo respektive sice o jeden bod. Ale každý bod může hrát velkou roli, především když nejste v nějakém top týmu. A zvlášť, jak se tenhle závodní víkend vyvíjel, by to bylo parádní. Jenomže ten čas nám mizí neskutečně rychle, budeme vyjíždět do předposledního kola. To už by mohlo být pod sekundu, dámy a pánové, to už se mi opticky zdá, že by to mohlo být pod sekundu. Tady v téhle pasaži navíc máme výhodu díky té měkčí sadě. A jsem za ním, teď už je to určitě pod sekundu, konkrétně 0,6. Lukas Weber a desátá příčka je na dosah, dámy a pánové. Kdo by to byl řekl na začátku závodu? Pojďme. Aspoň bohatou směs také. Tohle bude těsné. Kontakt. Tady se prokřížíme teďka. A budu mít DRSko. Weber mi tam ale nechal místo, nevyvezl mě z té trátě, takže klobouk dolů, tohle mohl udělat více prasácky, tady teďka budu na vnějšku, ale budu mít lepší přilnavost. A dostávám se před něj, dostávám se na 10. místo, Lukas Weber 11.
Předposlední kolo závodu a jsme na bodech, dámy a pánové. No tak to je neuvěřitelný vývoj závodu. Strategie, myslím, vyšla, ačkoliv teď se raději nechci dívat na ty pneumatiky. Myslím si, že už budou pěkně sešrotované tady, velice špatně. Jsem zvládl tuhle zatáčku a teď se budu muset bránit. 60% zadní pneumatiky. Pojďme stlumit baterii, alespoň na pár zatáček, ať trošku nabereme. Stejně tak palivo, které už musíme šetřit. Vyždímali jsme ho víc než dost. Tady trošku času získám. V té technické pasáži, ale teď to bude kritické. Teď to bude kritické, protože jsem nedokázal Webrovi ujet tak, aby neměl DRS-ko. A do posledního kola se bude moci dostat přede mě s pomocí právě DRS-ka. Jdeme si dobře najet do téhle zatáčky, ty pneumatiky už nedrží, to je špatné, tady budu mít špatnou rychlost. Musím dát overtake režim, ale tady mi overtake režim bude prd platný. Jsme v posledním kole velké ceny Bahrajnu a opět jsem mimo body. Lukas Weber se perfektně dostal přede mě pomocí DRS-ka a jak vidíte, ty pneumatiky už jsou naprosto v prdeli. Tady už smykuju a Weberovi to drží jako přišité. A tohle byla poslední šance, jak zaútočit. Tady už nebude kde a jak vidíte, ani nemůžu brzdit později do zatáček, abych se mu nějakým způsobem přiblížil. Pneumatiky už mi bohužel odešly v tom posledním nejdůležitějším kole. Na výjezdech do zatáček mám všude obrovské problémy. A Weber začíná ujíždět. Vítězem závodu se stává Sebastian Vettel, podívejte se na ten rozdíl. Lukas Weber v posledním kole se totálně zakousl a jede naprosto perfektně. Dávám do toho úplně vše, ale prostě kloužu už jako na ledu. DRS-ko ještě budu mít, ale nebudu v dostatečné blízkosti, abych se mohl nějakým způsobem poprat. O tu pozici ještě jednou uvidíme. Šel jsem úplně co nejpozději na brzdy, ale tady samozřejmě potom budu ztrácet na tom odpichu. A dámy a pánové, nevyšlo to. Dámy a pánové, nevyšlo to. Ano, sice mě chválí z boxu, že to byla perfektní jízda. Z chvostu pole jsme se dostali na 11. místo, ale... Co z toho? Vůbec nic. To je obrovské zklamání, ale klobouk dolů, Weber si to zasloužil, jel skvěle. Jedno kolo jsem potřeboval, aby mi ty pneumatiky vydržely ještě o chlup déle, ale v tom posledním kole už jsem nemohl vůbec tlačit, nemohl jsem nic. A tohle je to, co mě strašně štve na F1, že je strašně málo bodovaných pozic a tam můžou v druhé polovině startovního pole probíhat super bitvy, některý jezdec může mít skvělý závod, ale co z toho, když skončí 13. 11. Úplně je to k ničemu, protože na tom budete stejně jako před závodem. Ale to už říkám mnoho let a to se bohužel nikdy nezmění. Nechápu tu tvrdohlavost, proč prostě musí to tak být těch 10 bonovaných míst a nemůže jich být aspoň 15 jako v motorkách. Tohle nikdy v životě nepochopím. Strašně by to zatraktivnilo ty závody, ale bohužel to se nikdy nestane. Tady můžete vidět, že nakonec úplně, ale úplně všichni jeli na jednu zastávku v boxech. Tak kromě Alexe Albona. Vítězem tady ještě jednou Sebastian Vettel, Ferrari, perfektní zatím v úvodu sezóny, ale zvedá se Mercedes po tom neúplně povedeném prvním závodě, Bottas druhý, Hamilton třetí, Leclerc čtvrtý, nejlepší ze zbytku Max Verstappen, potom Devon Butler, oba racing pointy, jak Butler, tak Perez, skvělé 6. a 7. místo a velká porce bodů pro ně, Gasly tradičně zaostává za svým týmovým kolegou. No a na bodech také ještě dva Němci, Hilkenberg a Lukas Weber, který byl v cíli těsně přede mnou. Z 18. místa po skočení na příčku 11. dal jsem do toho úplně vše, ale bohužel to nestačilo. Můj týmový kolega nakonec 14., takže jsem ho porazil a alespoň v tomto ohledu můžu být rád, že vždycky je ten týmový kolega ten, se kterým se nejblíže můžete porovnávat.
Velice, velice špatný závod pro Daniela Ricciarda, který startoval 8. a skončil až 19. Pojďme se podívat na celkové pořadí. Sebastian Vettel vede se 14-bodovým náskokem před Bottasem. Třetí Leclerc, čtvrtý Verstappen a Hamilton pátý. První body v sezóně pro něj, potom je to tam vyrovnané mezi Gaslym, Perezem, Butlerem. Pro nás tady 11. příčka, klesli jsme, stále máme 2 bodíky na našem kontě. Lando Norris bez bodíku a pro Webra to byl první bod v sezóně také, takže je stále za mnou. Butler bohužel přede mnou. No a bez bodu, jak vidíte, jezdci Alfy, Williamsu, Albon a stále i Daniel Ricciardo. V poháru konstruktérů tam to bude poměrně těsné. Ferrari první, 28 bodů za nimi Mercedes, Red Bull třetí, Racing Point čtvrtý, Renault, Haas, McLaren, Toro Rosso a Williams s Alfou, zatím tedy bez bodu. No, moc dobrý den to nebyl, ale dali jsme ze sebe vše. Ještě mi bude sypat sůl do rány, protože to byl velice dobrý závod pro Lukase Webra. Jsi rád, že se mu takhle daří. Mohla by si vybírat trošku vhodnější otázky, holka. Jsem skoro s tím tak potěšený, jako s tím, jak dobře se daří našemu vozu. Vždycky je dobré vidět, jak se odhodlání a tvrdá práce vyplácí. Ano, je fajn vidět, že se mu a jeho týmu daří. OK, OK. No hard feelings, jak by řekli Angličané, Američané. Experience with Devon's fast, aggressive style. Any advice for the drivers he passed today? Měl jsi zkušenosti s rychlým, agresivním stylem Devona Butlera v minulosti? Nějaké rady pro jezdce, se kterými se dnes během závodu potýkal? Buďte rychlejší. A další sůl do rány se sype. Devon je nyní před vámi v šampionátu. Jsi jakoby... Trápí tě to? Máme tady jenom jednu jedinou možnost. Mám trošku obavy o problémech s vývojem, které jsme nyní utrpěli. Já myslím, že jsme žádné problémy neměli a druhou odpověď si ani zvolit nemůžu, takže no comment, no comment. Měj se krásně. Ne, ještě mě bude grillovat. Bylo to velice těsné v závěru mezi tebou a Lukasem Webrem v cíli. Nastavil velice vysoké standardy, velice vysokou úroveň. Takže jsem samozřejmě šťastný, když to dokážu dorovnat. Má skvělý vůz a tým za ním, ale to mám i já, takže taková neutrální odpověď. A potěšil jsem tím McLaren, takže fajn. Měj se, Claire. 4-2 vůči Norrisovi v závodě, takže celkem je to 9-9 a srovnávám. A stále jsem si ještě během závodního víkendu nemohl zvolit druhého rivala. Takže uvidíme, jestli na tu třetí velkou cenu už tu možnost být budeme. Nevím, proč to trvá tak dlouho, každopádně zatím ho nemáme. Týmový cíl nesplněn, bohužel kvalifikovat se 9. nebo výše během 2 závodních víkendů. K tomu jsme se ani nepřiblížili. Díky, Emma spokojená, já myslím, že bychom měli být spokojeni. 11. místo je velice dobré, opět jsme porazili týmového kolegu. A mohlo by to být, myslím, horší a navíc jak jsme startovali, jak to celé vypadalo. Není to ten kýčený bodík, ale vyždímali jsme ze sebe úplné maximum. 736 bodíků na našem kontě, takže si můžeme dovolit ještě jeden upgrade spolehlivosti a to musí být pochopitelně Ice, který hledám a tady ho máme. Ten mizí bleskovým tempem, 560 bodíků a měl by být hotový do Číny tento upgrade, takže měli bychom mít 4 upgradey, pokud nic neselže, to by byla paráda pro Čínu a solidní balíček úprav navíc. No a potom další bodíky bych rád investoval zase potom do motoru nebo do šasí, jakmile tu možnost být budeme, protože teďka je to tam ta cesta uzamčená, než se nám dodělá ten první upgrade, který to potom trošičku poodemkne. No, tolik tedy k upgradeům, tolik tedy k velké ceně a Bahrajnu, nás čeká tady cesta do Číny, já vám děkuji mnohokrát za pozornost, strašně moc si vážím vaší podpory, všech vašich lajků a pokud se vám video líbilo, určitě ho tam hoďte, samozřejmě nezapomeňte hodit také komentář, ať už vás napadlo během dílu cokoliv, pište, rád si to přečtu, pokusím se vám každému nějakým způsobem odpovědět. Já už se ale loučím, pro tento díl to bude vše, mějte se krásně a brzy naviděnou, naslyšenou.